Tajmanem, připraví se Jan Studnička, Kamil Papoušek, Rudolf Doležal. Řebec Eben, jmenuje český teplokrevník, chovatel Rudolf Křiván Řepčík Suchá, současný majitel Vilém Šedivý Litomyšov. Je to již několikátý potomek dnes holštínského řepce Bétové. Řebec vlastní výkonností ST, Bétové je to Contender. Matka Lucína, Lisna, která dala potomstvo na úrovni stupně T, Topa 14, matky Marcela Ponkoňa, 154. V průběhu letošní sezóny byl tento řebec 1/3 a z prvého kola má hodnocení 22,667.